Kamile, neboj, ne. On si dovoluje, ale pak se bojí. A neměří. No tak vidíš, že to na Patrika se tam je, začala. Vem ho, hoďme tam do rybníka. Šunku makovou. A Kamila tě posledně, jak se směje, volá, aby se zamaskoval, jo, Já se chci. Co, Juro? Co, Martine? Jo. Upali si vozem mu dá. Dostali si. Kamile, Juro. Komentář? Komentář? Vypadni to. Komentář? Dobrý den, máte nějaký komentář? Ne. Juro, máš nějaký komentář? Komentář? Máš? Komentář, pane Jurinko? Jo? A ty? Ne, bez komentáře. No koment. Máš komentář? jo, ze špíča. Dobrý. Co jsi debil? No máš pravdu. Máš nějaký komentář? Jo, smrdíš. To říkají všichni. Máš nějaký komentář? Jo, prdá. Máš nějaký komentář? Kamačka, to Jura. Alína, nebo jak to říkal? Uhni. Mrdání, Bych obráceně, ale ne? to sunej ty brýle, ať tě trošku vidět do obliče. S kým má Patrik tuše? Hej, Vicka! Vicka! Na druhé straně! Dělej tepo, do něj, vole. Dělej, Kamile, do něj. Počkej, musím jít z druhé strany! Nehoda. No nehoda, vole, to byla nehoda. Jo, ne. Já chci být v televizi, mámo. No, Já jsem byl svědek, jako první jsem to viděla. jo, Zajímavý. to je ono. To neslo. Radši, co ty? Mámo, já jsem v televizi. To Je to- mámo. Je to dobré. Ráda prostě. No tak, už to! Strup, ty vole! No. Ty kritický! Ona mě zbouchala. Babička mě zbouchala. Tak to natáče, jo? Jo. Dětěm. Dětěm. A dávat příbužným. Autorita. Taky to je dětěm. Čau! A on tady s nimi lítá. Děti, já jsem v televizi. Já jsem v Aneto! televizi. Aneto! Já už jsem byl v televizi. Oni vám telefon, budka. Já se jdu na Já jí pošla. Au. Patriku. Prase největší. Voníš? Jo. No počkej, to jsem tu zvednout. Umřel jsem. Paráda! Jedu na boxerco. Jedu na boxerco. Co nám řekněte? Řekněte. Prase.